Čus, to je Švrika, dneska je Švrika, já jsem se zašel Minecraftu s Martinem. Ahoj. A dneska tu máme po dlouhé době konečně zase nějaký ty další craftingy ve stylu, že budeme dneska dělat zase samozřejmě nějaký ten jednodolarovej, nějakou jednodolarovou věc, až po nějakou tu miliontou věc a dneska lidi budeme craftit konečně lightsabery. Normálně světelný meče v Minecraftu. Takže jsem na to reálně zvědavý, jaký to teda bude, protože na tohoto jsem se fakt těšil. Well, how about seeing if you can make a $1 million lightsaber? I will start you off with the $1 lightsaber. Oh, nice. Oh. Máme, kámo, jak je mrňavej. Krásca. Počkej, dává ti to... Ty zvuky. Ježišmarja. To není moc dobrý, Martin s tím bude tady otravovat, už to úplně vidím. No, takže dneska budeme craftit lightsabery a doufám, že se na to těšíte, protože pokud je určitě hodně like, dneska prostě se do toho nějak vrhneme a mám tady zároveň teda i 10-dolarovej kraftící recept na 10-dolarovej prostě lightsaber. Potřebujeme na to emerald. Jo, počkej, koukám, že už ty craftingy tady máme rovnou, to hustý. Oh, nice. Nice, máme tady to emerald, potřebujeme na to. Potřebujeme ten cobble staknutej. Iron bloky 2. Nějaký červený voko, nevím, co to sakra je. A kůži. Jasný. Takže... Ale tady to vypadá na nějakou loď. Právě. Čekej. Tady na to koukám, compressing machine. Autocrafter tady je, jasný. To úplně totálně známe z minulých dílů. Nejde nahadu třeba tady, že máme někam odletět? Jo, vypadá to tak. Ukáž. Oh! No fakt, že jo? Tak jdeme na Tatooine. Zkusíme. Takže my budeme muset lítat na různý planety, abychom získávali nějaký určitý věci. Wow. Tak tohoto bych rádně ani nečekal, teda že něco takového jako... Kámo, kam to máme jít? Máme se nestrač. Já mám takový blbej dojem, že mám tady ještě asi bejt nemáme. Hele, tady pyramida nějaká. A... Pyramid schéma. Tady taky koukáme, co ještě. Ježiš, tady jsou cápci! OK. To vypadá velmi zajímavé, že na začátek prostě jsme úplně totálně někde, kde vůbec jako reálně nevím, jako co tady jasně děláme. Jo, tam máš Javi, tyhle ty. Ahoj. Zap to. To je fakt jako ze Star Warsu, ty krá... Hele, a z nich máš emeraldy. Jo, jsou z nich emeraldy, přesně tak. A kůže. Nice, tak aspoň víme, odkud teda máme získat nějaký určitý věci, potřebujeme jeden emerald blok, jo. Takže, asi musíme teda chodit sem, aby se nám tady spavnovali. Kolik máš emeraldů? Mám 3. Já mám 3 taky, tak potřebujeme ještě další 3, aby jsme mohli teda udělat jeden blok. Kůží máme, tým máme dostatek, to je v pohodě. Ale právě teda... Ty emeraldy ty ještě potřebujeme. No a pak poletím asi na nějakou jinou planetu, abychom teda sehnali zase ještě další. Teď mám takový dojem, že taky ještě někdo bude. Jo, tam taky vidím nějaký spavner. Aha. Martine, tebe zase zabili? Ne. Já jsem dal revenge na Javě. Jo, takhle. Tak, zabo. Ježišma, ty zvuky, co to je? Zap to! Dobrý, po něm. Dobře, tak můžeme jít asi zpátky. Zkusíme. Kolik máš? Mám 8. A kolik potřebujeme emeraldu? No má na stack jenom. Jeden blok. Tak počkej, tak já jich mám 9, takže teoreticky, když zabiju ještě jednoho. V pohodě, tak stačí se nám vytvořit dva ty swordy, víš? Jo, aha, tak to potom ano, no tak... sorry. Nice. No tak dobře, tak kam půjdem? Zkusil jsem meteor. No to by možná dávalo logiku, že by tady na tom meteoru možná bychom mohli získat právě ten kobl, že jo? A když tady teda koukám, tady je teda end.
To není moc jako meteor. Dobrý meteor, tak jdem pryč. No, tohle je celkem k ničemu. Dobrý, tak jdeme zpátky. Rovno to možná si můžeš kliknout. Nebo dáme Scarif. Skvěle. Uvidíme, co to bude za planetu. O! Jak Země. Vypadá jak Země. Jo, tady jsme začátek byli. Aha, jasný. No, okej, tak já vykraftím... Čekaj... V klasickým... 3x3, dobrý. Já vykraftím ten... Jo, tak nemůžu ještě... Potřebuji ještě... Jeden, teda ten Emerald. Jestli vyhodíš. Díky. Tak. Ale, počkej, mi jsi to nevykraftilo. To asi budu muset dát do toho autocrafteru, co? Asi nebo, budeš muset, no. Nebo sem? Čekej. Jo, compression machine, no, budeš jo, muset, ale... no. Dal jsi to tam? No, ty jsi tam dal 8. No, mě právě... Neříkej mi, že to tady zůstalo... VTF! Já jsem to předtím nechal tady v tomhletom a... Moc mi to nedalo zpátky? Lmao. To si děláš legraci, ne? Jaj, tak to je super, no. Takže mi se jdu vrátit zpátky, super. Tak jo lidi, mám konečně ten Emerald blok, paráda. A kůži teda taky máme, ale nevím, kde mám teda sehnat potom teda ty ostatní další dvě věci. Tady v Českách není vůbec nic. Taky mě nenapadá, kde by to mohlo být. A je to takový dost, no jako na prd, že... I když počkej. Počkej. Ne. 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 Počkej, můžu to nič... Ale nič to se jedním nejde. Kde máš prostě sebrat věci? No ale počkej, když si na to najedeš, tak tam máš, že... Can mine the following. Cobblestone a Emerald Ore. Co jsi udělal? Klik to pravím. Tak to je mega! Ne že ne, ale toto by mě fakt nenapadlo. Oh, ho, ho, ho. Tohle by mě fakt nenapadlo, že můžeš takhle minovat prostě kobl. A to, ale to je hodně dobrý. To je hodně dobrý. To vypadá dobře, jako... Nechci říkat, ale... tohle je taky hodně jako jednoduchý, jako jak kopat něco, co je to super. Hele, tak já teda tyhle ty kobly teda hodím právě do tohohle. Nám se z toho udělají ty kompresovaný cobblestony, takže máme 3. Ale teď potřebujeme stále ještě ten iron. A zároveň, což teda nevím, jako ten iron máme sehnat, a zároveň teda nějakou tu červenou kouli, což já nevím, k čemu je. Nebude tam nějaký recept na to? Nebudeš mít na to nějaký recept? Nemám nic právě. Tak počkej, tak se kouknem tady do compression mesh. Ne, tak to ne. Počkej, já jdu schválit na meteor, jo. Uvidíme, jestli se na tom meteoru bude třeba tady něco spavnovat. Bys tam měl nějaký recept? Ale trošku takový zvláštní, já koukám právě na ty ironový věci, co bych tady třeba mohl jako jen tak prostě jako kopat, ale ono prd jako. Co to je? Proč to nejde? Ti řeknu, že fakt nevím, tohle to taková teda celkem jako taková mimo mapa mi teda přijde. Ve všech, co jsme teda jako teď tak nějak jako hráli tyhle ty milionové mapy, tak to bylo takový jako jednoduchý celkem, ale... Teď jsem to takový trošku jako mimo. A moc trošku nechápu, jako co přesně bychom měli jako tady minovat, nebo kam bychom vůbec měli jít. Nevím. Šel jsem ještě na ten Tatooine, jo. A tady ještě tady je lapis. Potom. Diamanty tady jsou. Martine? No? Tak už jsem na to nějak přišel. Kde to bylo? Je to na Death Staru. Je tam takový jako hezký clone trooper, který když ho zabiješ, tak ti z něho spadnou irony, ironové bloky i ta červená blbost. Ježíši Maria. To je fakt jako... Jak fakt na to máš přijít? Nevím jak jsme na to měli přijít, mě prostě napadlo zabijete jí prostě cokoliv. No a mám to, takže lidi... Konečně máme teda všechny možné věci, co jsme prostě potřebovali.
A jdeme si vycraftit prostě lepší ty meče světelný. Takže myslím si, že ta mapa bude asi na dvě videa, protože než jsme na to přišli, tak prostě ubělo strašně moc času. Hrozný. OK, ale jdeme teďko domů, vycraftíme si teda ty 10-dolarový meče. Což bude celkem zajímavý, podle mě budou aspoň trošičku větší, teda aspoň já v to doufám. No budem, no hlavně bychom měli mít možnost těžit více bloků. No právě, a hlavně jako jiný druhy, že jo, o to jde. Přesně tak. Tak, tohoto voko jedno, tyhle ty dva kobly a máme to. You made the $10 lightsaber. Yes. Paráda. Takže, 10-dolarovej lightsaber, další. Na další lightsaber, teda ne, jako na stovkovej, potřebujeme 4 emerald bloky. Jo, by the way, emeraldy tam můžeš taky těžit, jo, pro info. A, jo. Na té destáře. Počkej, co? Jo. Takže nemusíme zabíjet ty malý? Jo, nemusíme. Je taky zajímavý, jako no. Ale počkej, teda, co potřebujeme? Potřebuji ledr. Máš ledr? Ledr bych tady měl mít, počkej, tady. OK, paráda. A hodil jsem ti kompresovaný kobosom, co jsem udělal. Jasně, ty potřebujeme taky. Potom potřebujeme koul. A iron. A emerald ještě. A kouly bychom měli mít možnost těžit a ty byly, myslím, tady v té kejvce. Jo, tak paráda. Tak toto rovnou můžeme vzít a... Jako ten sword, co máme teďko, tak už je teda trošičku větší, no. Ne jak to, co bylo předtím, to bylo taková spíš trapárna. taková hračka dětská. No přesně tak, to je takový ten lightsaber, který prostě koupíš tamhle v hračkářství. Lightsaber od Nerfu. Nedivil bych se. No. Taky možnost. Hele, jestli bys teda možná bral ten koul tady, já už mám 6, takže potřebujeme ještě kousek, ať ho tady vyhodím celý. Kolik potřebujeme? Dva bloky. Jo, dva bloky, takže 18. No, vlastně. Když... Spíš bych se nedivil, kdyby ten Nerf sponzoroval zbraně pro ty, pro Stormtroopery. Dobře, no jako by jo, no. S tím jejich kvalitním aimem. To teda. Jinak já teda jenom zajdu teda právě na tu Death Staru, pozabím tady pár těch Stormtrooperů a... s tím dáváš Fire Aspect máš, nice. A počkej, teda už mám koulu 18, takže já to budu kompresovat. OK, já tady právě naberu právě ty emeraldy, ať to máme hotový. A zabiju právě ty Stormtroopy, ať to můžeme mít, že jo. Tak, šup, potřebuju z vás stejně nějaký ten blok a hlavně i to oko, potřebuju zase ještě jedno. Dobrý, mám oko, ale ještě nemám ty bloky. Moment, nedostal jsi nějaký další recept? Ne? Proč? Protože já nevím, jestli to tady úplně vycraftím. Dejte do toho kompresoru. Ježiš, já to musím dát do toho autocrafteru. Ne do crafteru, ale kompresoru přímo. Ne, kompresor nefunguje. Aha. Kompresoru to nešlo. WTF? No tak to, zkus to tam někam dát, hej. No a tam, já to už dám do autocrafteru a tam mi to šlo. Tak super. Ty ale, tato mapa je nějaká složitá lidi na nás, nevím co se děje, ale je to nějaký prazvláštní, teda vám řeknu. No, hele, dostatek emeraldů teďko mám, takže paráda, rovnou se vrátím teda za tebou zpátky. A jdem si to teda vycraftit, ty kráso. Ne, no tak, šup. Ježišmarja, to tak nesnáším, tohle ty dveře. Ty ironový. Já to musím dát sem. Šup, emeraldy, dobrý, mám 4 přesně, kolik jsme potřebovali. Kompresovaný tyhle ty bloky, tohleto, to taky mám a myslím si, že tím pádem krom těch tvých, krom tvého koulu mám vlastně všechno. Jo, tak to jdi tam, já ti to hodím, myslím, že to budeš mít otevřený, hodím ti nějaký cobblestone, protože proč ne? Why not? Takhle, tyhle ty dva... Ty tvoje dva a ty dvě koule a máme to! You made the $100 lightsaber. It is getting bigger. It is getting bigger. Dobře. No dobře, máme větší. Teďko budeme dělat modrej sword. OK.
Takže ukáž, co tady máme. To je pravda, máme... že je trošičku větší tohleto dno. Jo, takže co máme teda získat? Máme získat lapis. Lapis, to je hlavní věc, a potom blaze už, blaze rody budeme získávat. Jo, myslím, že lapis byl na tamtý píseční planetě, pokud si vzpomínám jo, dobře. Jo, tam je. Jak bych si brát lapis? Já půjdu sebrat na Mustafaru ty blaze rody a zároveň tady seberu, co to je, kvarc? Jo. Ten je tady, tím pádem můžeme sbírat takhle, jo, už můžeme sbírat kvarc. To celkem cool. Kolik potřebujeme toho lapisu? Hele, 6 taků. Na 6 bloků, dobře. Mám 32. Říkám, 6 taků, proč říkám, že 6 taků, jo. Na 6 bloků, jak si řeknu. To by bylo celkem rychlý, ne, to minování. Jako to minování je hodně rychlý, spíš čekám, než se mi to obnoví. A hele, kolik ještě chceš těch staků? Staků, myslíš bloků? No, že už mám stak. Aha. dobře, hele, stačí těch 6 bloků, to je všechno. Jako... Dobře. Je to zajímavé. No, já myslím, že i ten kvarc mám, a já večko pozabiju teda ty blaze, ať mi padnou nějaký ty blaze rody. Jenže moji jsou ve vzduchu, což je fakt super, protože já se k ním dostat nemůžu. To je paráda, yeah! Přesně tak, je to paráda. Já fakt nevím, jak se k ním dostat, to je nejhorší. A! Na dálku, dobře a. Tak, 2 blaze rody, paráda, to stačí. A mám hned advancement into the fire. Tak, já se teda půjdu vrátit. Jo, potřebujeme ještě iron, takže asi půjdeme ještě na Death Staru. Jo. Se načítá, nevím kolik. Potřebujeme 4 bloky toho ironu, jo. Takže já mám 15 ironu u sebe klasickýho, těch ingotů. Což stačit fakt jako nebude. Tak, pojď sem. O! 2 bloky mi instantně spadly z někoho. Padlo mi v oko, 3 irony. Nechci po mně, děkuji. Dobrý. Já jdu sebrat ještě nějaký emeraldy, protože ty ještě budeme taky potřebovat. Jo, já tady vezmu Stormtroopera, rychle. Vezmi ho po hlavě. Ironový blok, přesně tak. Tebe si kytej jeďko vezmu, pojď sem. O, další blok, paráda. Ještě jeden blok ironový, který můžeme vycraftit, tak vlastně irony máme asi z krku. Tak, kolik mám? 26 emeraldů, to by mělo asi podle mě stačit. Takže asi můžeme jít už asi zpátky. Jo, ale teda potřebujeme ještě coal zase. Potřebujeme ještě coal, takže to pak půjdu natěžit. No, zase ten stejný počet, zase víš co. Zase na 2 bloky. Počkej, kde seš teda? Já tím mezi tím hodím ty ingredience, co zatím mám já. Jo, já jsem má na zemi. Jo, takže skarif. Tak. Takže tady máš bloky, tady máš když tak oko. Nice. A toho lapisu jsem se na trošku víc. No, nevadí. Dobře, tak já jdu udělat z toho ty bloky, když tak sežen ještě ten koul a jdem to teda pořešit a hezky to vycraftíme a bude to hotový. Jelikož jak jsem to tam těšil, tak samozřejmě lapis padá ve stejných hodnotách jako v Minecraftu, takže... No, mám 21 bloků lapisových, myslím si, že lapis už asi potřebovat nebudem. Asi tak a teď už jenom ten prostě recept na těch několik. Doufám v to. Dobře, tak už jenom ten iron, ten se teďko taky předělal a... No přesně i ten recept, který bude potřebovat těch 64 lapisových bloků. Ne. A už jenom teda ten coal, takže jestli bys ho potom předělal teda na bloky a já už to teda jdu teďko sázet do tohohle craftingu. Tak, raz, dva, tři, takhle. Teďko já už ho mám 12, takže za chvilku to budu mít. Paráda. Hele, ironový bloky takhle, dobře. Teďko tyhle ty dvě oči zase, tady dáme ty blaze rody. Leather. Takhle. Tak, já už to asi budu mít. OK, tak a už jenom čekám na Martina. A tady. Oh nice, počkej, hodíme tam a máme to!
That $1,000 lightsaber is blue. Oh. You must have used a different material for the beam. A teď jsem dostal já ten recept, tak počkej, tak já ti ho hodím. OK. Trošku větší. Bude potřeba tady stony. To je Kylo Renův. Takový ten křižácký, víš se s tím křížem tam. Křižácký? No, víš co myslím. Jo, přesně tak, od Husa. To je dement. Jako křižáci. OK, nicméně, máme teda lepší lightsabry. Vypadá celkem fajnově, tady ty modrý. Já myslím, že to je klasický Lukův, nevím, teďko to je jedno. A myslím, že tady bychom to lidi mohli i zároveň dneska ukončit. Doufám, se vám videjko líbilo, pokud dáte like. A když tak se uvidíme někdy příště, snad už to nebude takový zmatek, jako to bylo dneska. Takže doufejte a bude to fajn. Tak zatím, čus. Ahoj.